Stolip, 100 oslav. To je projekt Jihomoravského kraje, v rámci kterého na stovce vybraných míst Jižní Moravy vyroste 100 lip srdčitých, co by připomínka z tého výročí vzniku československé státnosti. Projektu se zúčastnili také Tvrdonice, kde slavnostní akt sázení lípy doprovodil také bohatý kulturní program. Lípa byla zasazena u staré školy na náměstí Míru a po slavnostním aktu zaspíval školní sbor Krásenka. My jsme se rozhodli, že k výročí republiky 100 let vysázíme lípu. My jsme zařazeni v akci v rámci Jihomoravského kraje 100 líp, 100 let republiky, takže jsme to uskutečnili dnešní den. Připravovala to obec, okrašovací spolek připravil výstavu ještě k 100 letům republiky, takže ve spolupráci s místní kulturní komisí obec a okrašovací spolek jsme nachystali tady pro lidi tuto slávu. My jsme si nachystali pro děti 100 balónků v národních barvách, ty byly vypuštěny a teď tady na místě mají nějaké dětské hry a ve stanu hraje cymbálová muzika, mužský a ženský sbor z Tvrdonic a z Kostic tady mají své vystoupení. Vystoupili nám tady žáci základní školy, kteří zaspívali teda hymnu a lidovou píseň Achsinku Sinku. Dále potom vystoupil pan starosta se svým projevem, pan Leoš Doskočil a požehnal nám vlastně otec Robert. Pak bylo takové to slavnostní přihrnutí k té lípě a další program potom pokračoval tady na náměstí, kde děti vypustili 100 balónků v národních barvách a zaspívali nám vlastně ženský sbor z Tvrdonic a mužácký sbor Kostice Tvrdonice. A teď už je lidová zábava vlastně u cymbálu. Součástí oslavy také bylo zahájení výstavy ke stému výročí republiky na staré škole. Ta výstava má reflektovat život ve Tvrdonicích před vypuknutím první světové války, to znamená vlastně život v CK mocnářství, pak vlastní průběh války, narukování do války, padlí a tak dále a následně vyhlášení Československé republiky v reflektování událostí ve Tvrdonicích. To znamená, máme tam písemné dokumenty, fotografie, vzpomínky účastníků, ať už války nebo osob, které zůstaly v zázemí. Dále jsou tam potom materiály, které se vztahují k životu v první republice a pak takový menší úsek, který zachycuje podobu školy v první třetině 20. století. Tato akce šla v ruku v ruce s jinou naší akcí, která se týká přípravy publikace Tvrdonic a Kostic, takže jisté povědomí občané měli, že nám mají nosit fotografie starého rázu, takže fotografie se ve výsledku sešly a my jsme mohli uspořádat tuto výstavu. Součástí bylo také sázení lípy. Vlastně tento rok po celé České republice probíhají podobné akty. Jak je hodnotíte? Ano, my to velice vítáme. Nakonec my sami jako okrašovací spolek jsme se na tom podíleli. My sami jsme jako spolek zasadili 3 lípy. První lípu jsme zasadili, pokud se nepletu, v květnu v rodišti Tomáše Garrigua Masaryka v Hodonínské nemocnici. Druhou jsme sadili v Břeclavské nemocnici a třetí v červnu jsme sadili společně se žáky místní základní školy Tvrdonice. Takže my tuto akci jenom podporujeme a jsme si vědomi toho, že tato akce, která dneska proběhla ve Tvrdonicích, tak je v podstatě třetí v pořadí lípou svobody. Ta první byla zasazena v roce 1919, druhá byla zasazena v roce 1968 k 50. výročí a tohle je vlastně třetí. Bohužel ty předchozí dvě se nedochovaly, proto nakonec jsem to říkal i v závěrečný proslovu, že bych si přál, kdyby tato lípa těch 100 let přetrvala. Odkroničky moje, to jsou.
teraz kamila, hlubinka zivá.